prameny, jo? Budou to prameny, prameny lásky třeba, prostě prameny, jo? Aby to byl pravej popovej šláger, budou to prameny od Benatar. Prameny, prameny na zemi, prameny, které těší tvojí duš. Prameny na zemi, tohle jsou prameny. Však tvé tělo něco tuší. Prameny na zemi, které léčí tvojí duši. Prameny na zemi, vím, že tvé tělo něco stuší. Jestli chceš vstávat se mnou každý všední den, potom musíš dávat naší lásce ten nejčistší pramen.